musíte hledat. Nahoře ne, hledejte kolem těch trámů. Taková plastová krabička to bude. Henny! Martin, mám radost, že někde za trámem. Jako do určitě na ní došáhnete. A plastová je. A je to plastová krabička. Všechno tohle je trám. Takže co, jdeme bez pokladu? Zdáme to? Ale děti, já vám něco poradím, když budete vyprostřed, tak ji určitě nenajdete. Bude někdy za těma trámama schovaná, si myslím, nebo někde kolem trámů. Kolem těch trámů a hledat. Ne tady vevnitř. Po straně. Hledejte. Je to krabička, plastová krabička. Ne, nešlapejte. Na to. Ne, taková si myslím, že ne. To je od